Tak jsme tu zase! Jej! Já si posechlujeme, jak to neměl moc na hlas. Konnichiwa! Říká se to tak, že jo? Já neumím japonsky a ty taky ne. Jenom bych ti chtěla připomenout, že neumíš japonsky. Dole na kaši! dole na kaši? Dole na kaši. Dole na kaši, okej. Okay. Dole na kaši. Takže máme tu tyhle dvě věci. To jsou věci, které jsme si přivezli z Ameriky. Koupili jsme to v nějakých... v obchodech se sladkostma, takže to bude nejspíš sladké, jo? Bylo to nějaký candy shop. Takže takhle. Každopádně, řekněte nám, co máme zkoušet první, jo? Je tady nějaký burger. Já doufám, vypadá... Every burger! Jo, nemluv japonsky, když to neumíš. To bylo anglicky, ty. Aha, jo, takhle. Co řekl every burger? Every burger, jo, to je japonský every burger. A nebo tohle. Tak. Takže... Z obojího druhého se... poděláme, protože... Ježiš, jako, doufám, že ne. Jako sorry, co když se dívám, tak jako jediné, co tady je anglicky vzadu, je alergeny. Že obsahuje to mléko, vejce, pšenici a sojbín. A má se spotřebovat do srpna. Což jsme stihli, jej, výjimečně, nevíme zkažený věci. Okej, okay, a best before, jo, tady best before, rok, měsíc, datum, ale nenapsali ho tam. Ne. Je tady ta proměna. Oni tam napsali Y, měsíc, den, ale... A to někde musí být. Ne, fakt to tam nenapsali. Nevím. No, tohle nevíme, co je. Má to nějaké kuličky v něčem, jo. Slyšíte kotičku? Už jsem to vypla. Takže jo, tohle jsou prostě... A bylo to drahé jak svině, jo. Tohle stálo $6 a tohle myslím stálo 7, jo. Když mi přijde na sladkosti celkem dost, jo. Tak nevím. Každopádně... Pojďme na to, tak který? Burger, dobře. Burger. Okay. Burger. Sraby. Budeme... A tady je datum spotřeby. 2017, čas. Ježiš, kdyby vypukla jako zombie apokalypsa, jak si to necháme. To by bylo boží. Bylo by boží, kdyby vypukla zombie apokalypsa. My body's ready. Bych byl první, kdo zemře. Jsi se nechal sežrat. Yay, HD, it's sweet from America. But Japanese. Japanese from America. Yeah. From America. America. Tak. A já mám pocit, že se to musí nějak kraftit. Kraftit? Jo, že tady je o to, že já jsem na to viděl tenkrát video. Že mělo by to být tak, že... Ne, tohle jsou, nejsou kraftíci. Já jsem myslel, že jsme koupili ty kraftíci. Já taky myslel, počkej, možná to tady píše. Já jsem zklamaná. Já jsem myslel, že si budeme dělat vlastní burger. Mhm. Teď, když vím, co to je, jak to takhle vypadá, tak ono to tady napsaný. Baked wheat cracker. Pečený pšeniční cracker. S čokoládou. Já jsem sklamaná. Jdem do toho, já chci burger. To je burger. Tam je nějaká, čím se směje? To je burger. No je, s nějakou čokoládou. To je nuda, já jsem myslela, že si budem sestavovat svůj vlastní burger. Tak to mě štve. Co tam je? Počkej, v tom je, ale v tom jsou nějaké dvě věci. Tam je nějaká... To je zkažená čokoláda to a pak není, potom je tam skočka. Je nějaká světlá čokoláda, nějaká tmavá čokoláda. A tohle budou... Je to dobrý. Jak se jmenuje takové to, když máš ty oplatky a pod tím čokoládu od té opávě? Teď nevím vůbec, o čem mluvíš. Takové oplatky a mezi tím je čokoláda, takhle to jíš. No, možná už to není, ale dřív to bývalo. Tak to chutná podobně, no. No je to jenom, že když si vezmeš fakt ty piškoty a mezi to si dáš Nutellu. Čokoládu, no. Jo. Okay. Dělali jste to někdy? Koupíšte si prostě za těch 6 korun piškoty. Piškoty a mezi to dáš banán a namočíš to do čokolády. To je tak dobrý. Jo. Proč to nikdy neuděláme? Protože jsme tlustý, jo? Já jsem ti to jednou dělal. Tenkrát. Jo? Hm? No nebo disco, pravda. Nebo disco. Dělal jsem to pro tebe. Fakt? Tenkrát. A jsme nemocná nebo co, že? Ne, ale prostě mě napadlo, že koupíme čokoládu a budu namáčet prostě normálně... A myslím, že to nepovedlo, že to bylo akorát takové pokakané do čokolády. Ne, povedlo se to. Jo? Jo, povedlo se to. Akorát jako tam je blbý, musíte jako vydržet, pak na ten druhý den dát to do lednice a počkat, protože oni změknou. Oni jako, víš, než nasajou tu čokoládu a tu vlhkost toho banánu, a do té doby jsou prostě takový jako tvrdý, no. A tohle je pohodě.
Piškoty v čaji jsou nejlepší. Ty kráso. To jo, to si vzpomínám, že když jsem čaj. Měl, když jsem byl nemocnej. V kakao. A nebo já jsem vždycky si vzala normální mlíko a s piškotama, to mě vždycky hrozně chutnalo. Nicméně jako hele nic moc. No nic moc, jako mysleli jsme, že jsme si koupili něco jiného. Já jsem si dělala, že to je jasný burgery s hranolkama. To snad ani nestálo to vozit z toho Japonska. Jo, no, z té Ameriky. Z Japonska do Ameriky a z Ameriky do Česka. Jo. Produkt from Japan. Fakt to je z Japonska. No je? To by se vyplatilo možná vyrábět přímo v Americe, víš, jako... A možná ne, ono jim je to asi fuk. A dala by si kakao. Já už jsem přesazená. No. Kakao, mlíko i máme, jako granko. Víte, tady máš něco čizí vlasy. To je tý milenky, co mám schovanou pod postelí. Dobrý. Proč jsi tam dneska uklízal? No to jsem se jí snažil vyhnat, ale ona... S tím koštětem, jak jsi tam jel pod tu postel. Nechce. Ještě jsi to neviděla, tyjo, to by bylo hrozně. Kolem toho uklízení radši nechodím. To by byl problém, kdyby jsi ji viděla najednou ještě. Fila jo, babica. Co? Tak jo. Babica? Mhm. Proč babica? Co jsem problém? Já jsem nic neudělal. Já vím. Dobré. Nejlepší stejně bylo diský to hvězdičky. Tohle je hrozně podobný. Ta čokoláda uvnitř. Já tam cítím nějakou chemickou chuť, ale na konci. Takový. To celý není vůbec to, co vidíš. Ta čokoláda, to je prostě nějaká chemie. Tam není vůbec, to tam ne není. Ne v té čokoládě, ale spíš v těch pšeničných nahoře, té housce. No, že jsme neobědovali, to se dobře cpeme, že? V 6 hodin večer, ty vole. Učím se japonsky, nic, můžeš pokračovat. OK. Sledím se, že tenhle ten jeden znak vysvětluje asi 60-stránkovou prózu o tom, jak jsou ty burgery super. Oni to umějí. Já japonsky neumím. Oni to umějí hrozně dobře. Víš, že to je, do té japonštiny do těch znaků ukryjou hrozně moc. Víš to, že emoji, ty znaky, byly donucený vlastně západní jazyky teprve převzít do fontu, že to byl výmysl Japonska? Viděl, četl si můj článek, kde to bylo? No v Japonsku vyskytl Snorlax, jak tam přiběhlo tisíce hráčů, úplně v ulicema se valili. Jak se to jako... No, jakože ti Japonci jsou divný. A ne, že díky nim máme emoji. Ve fontech, rozumíš? Hej, tak tady mám grafik. Ona tomu nerozumí, ale já emoji jsou super věci. Díky emoji máme jakon prostě rozšířenou znakovou sadu. Oni... To je jedno. OK, tohle je kraftění. Problém je, že nevíme, jaký prášek dát jako první. Myslím, že tam je to v tom obalu, v těch nějakých... Ty kráso. Tak to je hustá... Tak to ale žrát nebudu. To je... Kokain. Heroin. Okay. Pašujou to, aby jsme to omylem koupili. Tohle. A oni ještě, ne, vážně to chcete koupit. Víte co, není to úplně takový jako standardní věc. Není to standardní věc, to snažím pochopit, velmi jo? Významné zboží, které tady máme. A to nemáme od stojí to $90, proč ne, že jo, kupujem to, tyjo, $90, to by odpovídalo. Stihni. Ach jo. Tak. Tak použij Google překladač. Myslíš, že tohle umím nadspat jako... do Google překladače? Jo, přelož to, dělat. Chci tě vidět. Hele, takže první máme asi nalít vodu po nějakou čárku. Prostě, dobré, tak jdem nalít vodu. Počkej, po kterou? Po druhou. Ty krávo, to je moje pečeme z baty a filou. Ty to tady rozleje se ti to na webkameru, na webkameru, která je ta. Na mě, jo, všude to udělá pff, to splash. To je nebezpečný tady, no. Na GoPročko, GG button, všechno půjde do hajzlu. A tenhle větrák taky, prostě přestane se točit, bude se točit opačně. Takže tu bude foukat takhle, dozadu, místo dopředu. Okej, mám vzít modrou. Modrou. Krávo, a to tak jako lidi, že oni si to první, oni si koupí nehotové věci a pak si to jako vyrobí, jo? Ten ne, to je kuriozitka. A, to sami říkali, jo, to sami říkali v tom obchodě, fakt? Že kupujeme jakoby věci, nebo jsme se dívali na věci, které jsou velmi kuriozitní. Teda nevím, čím jsou tyhle ty burgery kuriozitní, to možná se dozvíme za pár hodin. Až se z toho posere? No, třeba prostě se posereš nějak úplně geniálně, co prostě tady je vysvětlený a já to prostě tomu nerozumím. OK. Tak jedem, každý jednu line.
Máme rozděl to kreditku. Máme to promíchat, tak to tak to promíchej. A jaká je další barva? Nevím, počkej. Ukáp to dávo, ty jsi hrozně pomalá. Já už tady jim to laju vel. Oh, můj bože. Hele, je tady něco o tom, že nesmíš udělat tohle. A co to sakra znamená? To je něco, co nechápu. Nicméně potřebuješ lžičku vody dát do toho a pak to do toho nalít, takže... Tak počkej, hned teď dělám lžičku. Jak já to jako zamíchám. Posadí se geniálně, to je láška jako prase. Já doufám, že nás to nezabije, co když to vybuchne, ty vole? Co to Japonci nemožné všechno? Dělá prostě ultra nuke, nikdo to nekoupil zatím v Americe. To $7. Ach jo. Tak vítám vás tady všechny. To divně smrdí. A, to je chemie jako prase. A, to taky strašně smrdí, ale tohle... Dej mi tam kapku. Tak počkej. Lžičku kapky. Dej mi tam lžičku kapky. Lžičku kapky. Počkej, to je všechno. Už jsem se polila. Já jsem se strašně polila. To se tak strašně ne. Mě to teče do té židle. No tak budeš mít prostě dex, který se do tento zvládne. Počura. No jo, škoda, že to nikdo nevidí. Počkej. Bude z toho Pokémon, ale to možná si můžeme vsadit, co z toho bude. Je prostě najednou vyroste nějaká příšera a totálně nás to i zničí. Kdo prostě ví, ty vole, co to bude, protože my to nevíme. A řekne, mami. Okay. Krása, už to něco dělá. Stačí jedna? Nebo ne, kolik? Mám něco dělat. Mám to ohnout. To ohni. Oni to tady jako ukazujou. Ono to tady jako zaznačí. Takhle to ohnout. A ještě to ohnout. Oh my god, já jsem úplně mokrá, vstávám, nebo úplně se počůrá, ale fakt mega. A? Ježíš. No. Asi to mám zatřepat. A pak to máš nalít tady do tohohle, podle obrázku. Tak jo. A pak máš dělat lžičkou tohle. To nedává smysl. No. No tak zatím nic nedělá. Tak protřep to. A hlavně to nevylej na mě, nebo na mý věci tady. To je ale blbost. No my kupujeme jenom blbosti. Ach jo. Hej, stejku, co děláme? Hele, my sami nevíme. Já vaříme, nevím, my vaříme. Prostě nevím. Vaříme tohle, co nevíme, co je. Hned, a tady to ukazuje, že to mají být kuličky, ale to jako kuličky nevypadá. To jich mají být kuličky, to je na tom obalu. No na tom obalu to ukazuje, tam mají být kuličky. Pak no to se stane, že se smíchá podle ten prášek s tou teďkon s tím, co děláme. Fuj. A stanou se z toho kuličky. To make pervitin, Simon. Hej, dost možný, ty vole. Jestli je to právě... No, takhle usměvavý potom, ty vole. No, to právě. Právě uvidíme všude ty kuličky. Tak jo. A jedna důležitá věc, je to jenom mezi náma. Ne, že to nahlásíte. Jako to, že si tady děláme. Tak, jdu to tam vylejt. OK. Vůbec nevím, co ready? Se stane. Fuj. OK. Proč se toho bojíš? Nalij to tam, to nevybuchne, myslím. Doufám. To jsou kuličky. On to podělá. Ty jsi vlastně udělal kuličky. Nevím, že se takhle dělají kuličky, ale jsem geniální. Je to strašná blbost, jo, okej. Teč tam, sakra. Pomož tomu. Hej, tak máme kuličky. Hej, ale co to je? Tak pro kolik lidí to je? To je tak pro nikoho. Možná všichni vědí, že to je sračka. Takže to nikdo potom ani dál nechce. Dobré, takže máme tyhle. Od 3. A tipuju, že to samé máme udělat s těmi zeleným, protože jsou to zelené kuličky. Jsou zelené kuličky. Fakt, jsi si jistá? Jo, podívej, tady už najednou má zelené kuličky. Jo, taky se to musí o dvakrát ohnout, tak jdeme na to. To je divný, to je fakt divný. Dej mi tam... To je divný. Pojď, dej mi tam kapku. A pořádnou lžičku. Předtím toho bylo málo. Myslíš? Zůstal tam kousek, takže můžeme klidně trošku dát víc. Tak dej ještě půlku. Nice. Tak. Ukážu aktuální stav. Fuh.
To bude úplně strašně chemikálie, jak sviň. No to je ale prostě. Dělej tam, trochu uspíším. To horou. To je, z toho něco vyroste podle mě, se žere nás to. Nebo vůbec nic se nestane. Spíš typuju, že se nestane vůbec nic. Jediné, co to zůstane, jak to bude takhle hnusný. Myslím, že to je dobrý, já přemýšlím, co s tím se má pak dělat. Tady je dole napsáno, hlavně to nejeste. Jo, máš to pak hned, co? Hlavně to nejeste, do prdele. To je jenom pro pobavení, to je umění. Nebo je to na, prostě, nevím, trávení krys nebo něco. Počkejte 2 roky, stane se z toho mikroorganismus, který vám bude říkat, mami. Tak jdem na to. No. Maria. Let's go. Tudmo. Jo, tohle nejsou kuličky, jsou háďata. Možná jsme tam dali moc vody. Možná. Možná jsem to posral. Ne, že by na tom záleželo. To máme háda. Ne, že by na tom záleželo. Ono se z toho staruje. Zamíchej to. Jo. Se z toho starou kuličky. Vidíš? Co to není kulička? Se z toho staly úplně kuličky. Co je? Tady ten had, víš, je takový jako... Dobrý. To je had. Je to kuličky do mušle. Tak, a teď přichází ta největší. Počkej. Tohle musíme vylovit a dát sem, podle návodu. Fakt? Jo. Ty vole, to nebudu lovit, to je pojedno. To máš fakt vylovit? Jo, máš to napsaný v návodu, pojď se na to. Napsaný návodu. Rád lovit. Fakt to máš vylovit. Ty vole, to není ani projedno. To máš ale otočit. Co mám otočit? Tady máš je. Teď mám takhle točit lžičkou, já vím, podle toho nahoru mám takhle točit lžičkou. Ne, že to mám zamíchat, ty vole, co to asi je? Máš zamíchat. Proč to dělají takhle? Já nevím, proč to je. Oni to dělají jako, že otáčí, tam je, prostě, tam je obrázek takhle. Takhle máte jako lžičku a takhle je šipka. Místo toho, aby dali tu lžičku takhle a udělali takhle. Hej, ty vole, to člověk, když si chci dát něco dobrýho, nechápu. Tak to bude půl hodiny dělat a pak z toho má takovýhle nic jako. Ježišmarja, to naštěstí, vypadá divně. Naštěstí tu máme burger. Fuj. Připomínáš, že mám dole ještě kuřecí křídelka. A vypadá to úplně jak vnitřnosti, ten had. Dívej se na to. Nevíte, co jsme si vytvořili? To je normálně to, takový to, co se potom spojí. Máte to v těch žvíkačkách. Jak potom... Ne, žvíkačkách. Ne, takový ty dárky. Taková ta lapačka, jaký ten... Jak to můžeš hodit na... No, že to hodí... Ty vole, jak to říct? Taková ta guma lepící, kterou můžeš... Tohle se ale jí? Ta packa prostě a hodíš ji na tu zeď a ono se tam přiklípne a ty to latáš, ono se to odlepí, pak ti to vrazí do ksichtu, vyrazí ti to oči a tak. Okay. Your turn. A máme dát prášek, zázračný prášek a točit lžičkou nad tím. ale prosím tě, hlavně horizontálně, prosím. Nad tím. Takže takhle, takhle, lžičku. Takhle točit, prosím, to toč prosím. Okej, okay, tak já točím. Ne, nad tímhle, ty jsi to pokazila. Sorry, točím. Toč dál. A musíš to dát do chladničky. A to je, zmezlina. Že já bych řekla, že to bude nejlépe v chladnici, nebo uchovávejte, pokud nesníte. Ne, to bude, tohle. Že to je zmrzlina. Já už točím. Ono totiž je to, že to máte točit prostě, tady se prostě tou lžičkou, na to jsme nějak líp, nad těma věcma točí. Tady prostě věčka, tady se to zaměří. Tady se prostě točí. Vidíte to? Jak se točí lžičkou. Prostě jde. Jdem. Podle mě to je zmrzlina. Sodě. Je to zmrzlina. Mám to točit, točím. Toč to, sakr. To smrdí divně. Víš, to vypadá, ty vole, to je prostě jogurt. To je prostě jogurt. Co to je, ty vole? Čum na to. To je hustý, co to? Ano, je to hustý, doslova to zhoustlo. Ne, fakt, ale. Kdybyste to viděli, ono se to změnilo, z té vody se to změnilo prostě na jogurt. To není jogurt, to je pěna. Podívej. Ty vole, ono se to zvětšuje. Oh, to vyteče, ty vole. Už možná vím, co bylo takové to. Víš, jak tam takové to, co se... To nemáš nic. To se zvětšuje. Máš nad tím jenom točit. Točím. Ne. Ty krávo, počkej, to je hrnečku, máš, to se nezastaví, ty vole. To prostě nás tady všechno sežere. Je to divný. Jahoda, ne? Hej, ale to je... Jahoda nebo malina? Nevím.
Podle mě to máš dát do ledničky a je to prostě zmrzlina. Proč by to byla zmrzlina? Já nevím proč, ty to jíš. To není zmrzlina. To chutná jak šuměnka. Šuměnka? Hm. Jí se to, vole. Tam dej tohle. OK. A to vám zapadlo. To je pak stračka. Ten Čiglipap z mixéru, prej. Já chci refund. Oh, my... Dejte mi refund. Tady prostě jsou věci, které nejsou... Tady, prostě tady je napsáno, tady je úplně vidět, že se to naplnilo celý. Celý má být kuličkama. A jste tam měli jako, že jste to viděli, to bylo jenom tady, jako pár kuliček, co tam bylo. Koukejte na tu konzistenci, to je fakt divný, jako. Dobrý, no. Prostě se tam prostě bylo, to tam zalítlo a už to je, už to tam není, já to tam nevidím, prostě. Já to tam nevidím. Se prostě roz, už okay. Je to prý. Tak ale teď je často sníst, Fialo. Já to jíst nebudu. Proč jste to? Já to seru. Ne, fakt. Já myslím, že to je zmrzlina. Viděla to sprchový gel. Je to dost nemažný. Je dobrý sprchový gel. Kde jsou ty kuličky tady? Ty kuličky jsou žele, že jo? Ale tohle, to je prostě, jak když vezmeš vitamin C takový do ty vody a dáš tam fakt? K těmu málo vody a u mě je taková pěna, to je podle mě ano. Pěna na holení možná. Je to divný, že? Takový... Proč jsou tady? Hele, co kdyby se vzal ten Google překladač, to má Android? Na telefonu, a když to tam ukážeš, tak ti to prý přeloží. Já jsem to nevím zkušat. Tak já jdu pro telefon. Já mám Android. 100% bio, žádná chemie. Jo, tak to bude ono. Náplň do záchodu. Je to takový... A tam prostě... Tak šuměnka. Hlavně to nejeste, ty vole. To bude varování. Toto není hračka. No tady ještě moc té vody. Fuj, to se mi nechce jíst, ta voda. Překladač. A ty kuličky jsou dobré, jsou hodně sladké. To je jako trochu kyselé ta pěna. A ti Japonci jsou fakt divný. Fakt to má spotky, já jsem to nevěděl. Tak? Že to na mobilu má. Čistí si kameru. Jo, to je ro, to se nevařilo. Nejest to sakra celý. Ježíš, to by bude blbě. Je to bio, no, samozřejmě. Bio, vegan, hrao. Já nevím, co všechno. Určitě je to i bez těch, bez glutamátu a... To není text češtině, ty vole. Ale to jsou ty bablek, ty kuličky, jsou dokonce není stekuté. Možná umřu. Rozpoznat. Jsi social dying. Social dying. Okay, tak já musím dát japonština. Je to, já budu věřit, že no, to je... No, je to japonština, to je napsané made in Japan. Asian food. Tak já se podívám na tu poslední kapitolu, tam mě to tě zajímá nejvíc. Jako třeba, a vložte do záchodu. Ne, do ledničky, že to má být vůně do lednice. Ale to je dost možná nekreslená lednice. To podle mě nejlepší z lednice, bo uchovávejte v lednici. Já nevím, já jako, asi bych si to už nekoupila, už mě to moc nechutná. Takže, steer tray of the tray. No, počkej, já to musím, jo, takhle, aha. To je text, jakože. No. Počkej, já to musím takhle. Completion bullying? Co to je? Já tomu nerozumím. Moment. Completion bullying? Já to dám do češtiny ještě, ať se s tím nesereme v angličtině. Ty vole, to bude ještě čtyřikrát horší. Dokončení vypouklé neklid v reálném jsou F14, já nemám F14. F14 zásobníku. Vložte původní shaker lžící, aby moko moko plné, když dáte na vrcholu chvění pomalých částek. Se pít brčkem! Se pomalu! Kde se pomalu? Kde je brčko? Kde se pomalu? Brčko ti spadlo dolů, vlastně. Někam. Když jsme to otevírali. Já myslím, že tam bylo. Pak asi, tam bylo. Jo, jako bylo tu, ale kde? Ať už je to jedno. Pít brčkem. Takže to je pití, to není jídlo! Takže jsem si udělala vlastně pití, jenom tady brčko. To nevím, jestli to je pití. Já zkusím, co je to s tou lednicí. Mrkej na ty kuličky, vidím. Tam jedou, počkej, tam jsou, tyjo. To je fakt kravina. To je hnusný. Počkej.
A můj bože, šampon. Ještě jednou, šup. Nice. No. Moko moko co? Moko moko, teď řeš. Prej lahodný, to nebude do toalety. Jíst lžící, jakmile složil lahodný vedle být zmrazený. Může to být zmrzlina. To zmrzlina nebude, to jo, se pije brčkem. Ne. Eat with spoon once you have fall delicious next to be frozen. Oni myslí, že to můžeš zmrazit a pak to můžeš jíst lžící, chápeš? Jo takhle, ale že jinak to můžu vypít normálně tou. No jasně, ale můžeš si to dát prostě, můžeš si to dát jako zmrzlinu. Nicméně, to... mě zajímá tohle ten warning. Počkej. To se rozvíme. To není způsobuje důležitý. Rakovinu. To není důležitý, jo. Do 20 dní zemřete. Tak, moment. Teď jsem zvědavej. Tady jsou takový dva vykřičníky. Modrej a růžovej. A zajímá mě... Už to dělám. Musím se ji označit. Jako víc japonského toho teda nemáme. Jsme koupili. Je dobrý, že to funguje takhle jako z toho. Ale to jo, já bych chtěla, aby takové věci byly v Česku koupit, ale já bych chutnala různé tady ty věci. A já si chci složit tam burger. Pozor. Ježišmarja, tam je fakt pozor. Nemáš. Tak tohle je první upozornění o tom, že to obsahuje brčko a lžičku. Ne, že si nemáš dávat kterou dětím. Kterou můžeš polknout, ano, proto to nesmí. Jo, pět. Tak už kde je to brčko? Jsi to polkla? Já nevím. No. Tam obecně jde o tohle. A potom... Že prej to nesmí být z high mineral water. Nesmíš to dělat z minerálky, protože to na sebe váže nějaký úplně jiný. A zdaš toho rakovinu, pokud to zdaš minerálku. Ne, ježišmarja. No kdo ví. A poslední je, že když to dáš do mrazáku, tak dávej bacha, aby ti to nepřeteklo. Co tam píšou s obočím? Ne, person to je špatně, bro Mary. To jsou špatně přeložený. Já z toho jenom jako usuzuju, co aj, tam jako je. Protože víte co, ono to prostě překládá jako, jako prostě translátor. Ne, jestli vypadávám obočí. Ještě se podívám na tohle poslední. Tady dole, úplně červeně. Filo, se líbí překladač. Ne, mně se líbí to, že zjišťujeme postupně, co to vlastně je. A že nás to zabije. Tak co by se spodělal na hlavní? Tady je napsané powder mix candy. Je tam normálně mlíko prý? Hmm. Je tady. Proč to dala pryč? Nech mi to. Promiň. Můžeš. Musíš to. Možu. Je tam mlíko, cukr, proteiny, strašně moc acidů. Ty vo. Přidali jsme tam nějaký savo a tak, to trochu vyčistí to tělo. A je to asi, jestli dobře chápu, příchuť těch, jak se tomu říká, grapes, hrozny, což jsem si nějak nevšimla. To poslední červený je, že bys měla sníst jenom jednu, jo, že na denní doporučená denní dávka je jedna. Tak to jsem splnila. Na dospělého člověka. To takže, v pořádku, máme tady hnusný burgery no. A máme tady hnusný pití, který už není. Je to divný, je to divný. Právě jsme si určitě vyčistili tělo od všech škodlivých věcí. No já měl jenom ložičku, já jsem v pohodě. Tobě přeju příjemný posezení. Mě to z toho zlotla úplně celý prostě. Vidnáš, že já se s jídlem nepárám. S jídlem i s pitím koukám. Oh, můj bože, že samo vyřeší téměř každý problém doma. Jo no, chutná to blbě, to je savem, v pohodě. To ti neublíží. Savo to čistí, je to zdravý. Já se to komprimovat docela dobře. Já nejde vám koš. Takže díky, že jste se dívali. To byl náš první social eating, náš první food test. A mějte se pěkně a uvidíme se příště u social eatingu. Nevím, kdy to bude, až se bude čas. A možná si teďka po něco zahrát, že s tom musím promyslet, co? Možná spíš asi určitě ARK. Já myslím, že máš psát články. A mám psát články, proto říkám, že si to ještě promyslím. Když paní... promysli. V neděli večer takhle psát články. Děkuju za followy, děkuju moc, děkuji za jeden donate, co jsem tam dostala od Hopiho, díky moc. Zůstal v průběhu? Na začátku. Na další jídlo? Zase 30 korun od Hopiho. Budeme recenzovat za jídlo.
To už aplikujeme několik let, ne? Indiánovi nám to funguje. Kdy jsem dostala najíst za recenzi? Za recenzi? Musela bys nějakou udělat. Ale... Naposledy tvoje poslední slíbená stále není dodaná. Mami, nech mě bejt. Ani nechcete připomenout, co to hrála, co to recenzovala, nedorecenzovala. Tak jo, takže se mějte pěkně a asi za chvilku pustím Marky, jo? Tak vydržte, když tak si to nechte v okně, však mě uslyšíte, ty moje blbý kecy a blablabla. Chápete, 5 minut, nebo 10, nebo... Možná 2, tak jo. 2 hodiny. Jo, možná díl, protože mi se dohrazila, ta hra se mi strašně načítá. Takže mějte se pěkně a díky, že jste se dívali. Čau. Woohoo! Yeah! Je to re... Já, to, že mě jako snažíš umlčit, Ježmarja. Neznamená, že to tak bude vždycky. Máte právo... Máte právo... Máte právo slyšet pravdu!